Výstřely, křik, houkání siren i slzy. Dnešní tragédie na Filozofické fakultě Karlovy univerzity připomínala filmový horor. Byla to ale realita. Takhle celá tragická událost probíhala minutu po minutě. 15.20. Do rušného předvánočního odpoledne je slyšet několik výstřelů v okolí Filozofické fakulty na Palackého náměstí. Policie zasahuje v centru města, na náměstí Jana Palacha. Nahlášena je tam střelba. 15.30. Z kolem projíždějících tramvají cestující vidí několik lidí, jak se snaží na střeše fakulty schovat. Policie potvrdila, že na místě jsou mrtví i zranění lidé. Na místě v tuto chvíli probíhá zásah policie, jsou tam všechny složky IZS. Podle svědků bylo z budovy slyšet 20 výstřelů. Na sociálních sítích přichází varování od komornice fakulty Zdeňky Filipové. Vážení kolegové, vydržte na místech, nikam nechoďte. Pokud jste v kancelářích, zamkněte je a přede dveře umístěte nábytek. Zhasněte, střelec je pravděpodobně ve čtvrtém patře hlavní budovy na náměstí Jana Palacha. Čekám na pokyn policie České republiky. Mezitím přes Karlův most utíkají zahraniční turisté i Češi. Chtějí být co nejdále od místa útoku. Na místo míří velké množství policejních i záchranářských posádek se speciálem Fénix. Na místo se zablokovanou Prahou prodírá i ministr vnitra Vít Rakušan. Absolutně zasekaná Praha, snažíme se tam dostat místo. 15.40, co přesně se odehrává na fakultě, nikdo neví. Pár lidem se podařilo utéct. Utíkají přímo zevnitř budovy, mají sebou batohy, někteří se ani nestihli obléci. Na fakultě jsou přitom ještě několik minut před čtvrtou stále lidé, kteří nevědí, co dělat. Někam se tam schovat do té místnosti a vzít si něco do ruky, zatarat si dveře. Policie mezitím vyzvala občany, aby se vzdálili od místa činu a aby nevycházeli z domů. Budovu už přitom zajišťují. Budově Filozofické fakulty, aby policistům na jejich výzvu umožnili vstup do místností a ostatních prostory fakulty. 16 hodin 12 minut. Podle policejního vyjádření útočník ukončil krvavé odpoledne sebevraždou. Zastřelil se na ochozu fakulty. Jeho řádění si nakonec vyžádalo 15 mrtvých a přes 20 zraněných. Redakce a Karel Zítka, CNN Prima News.